Vertikosaurem až do streamu. Tak, zjistím tady, jestli už fungujeme, dámy a pánové. Páni a dámové. A dámy a pánové, páni a dáma, to je jedno, už ani nevím, co říkám. Jsme úplně v závěru tréninku a dneska to bude speciál, dneska bude krásný speciál, protože si to poprvé zkusí i Peťulina, i Peťulka. A tady uvidíme, jestli už funguje, Máro, fungujeme, už nevidím, tři lajkose, výtečně, ježíš, krásný Fordík. Ford Focus, Mazda, nevím jaká. Takže bychom měli fungovat, Kačenka 007, zdravím tě. Jsi tady taky poprvé, ne Kačenko? Takže dej lajkos, dej odebírat a je to výtečné. Vasilce, se zdravím tě, Jakoby, Luke Hobbs. Ty jsi z toho, z rychle zběsilého psy, jsi frajer, vole, tebe mám rád. Omlouvám se. Hele, dámy a pánové, naposledy jsme to hráli, to si jistě pamatujete, byl to ten dlouhý livestream, kde tady vlastně byl Peťa Kšanda a Petin Glutamin a dělali jsme z největší části právě tohle, alias autoškolu, že ano, zkoušeli jsme, pomalu jsme se posouvali, ale ty vole, jsem dostal nějaký vůz? Výtečně, tak schválně, co nám padne, to je hnedka od začátku nás to tady tak obdarovává, to je super. Co to je? Nissan Mismo. OK, úplně nějaký super auto, jak ze Star Treku, dobře. A dívejte se, dámy a pánové, máme vše, kromě posledního, na zlato. Poslední závod, je to kompletně celý okruh, ho musíme zajít brutálně rychle, jakože fakt brutálně. A máme tady Porsche Cayman, což GT4, což je neuvěřitelně rychlé auto. Jak vidíte, tak já jsem to nejrychleji zajel za minutu 55,6. A aby jsme dostali zlato, tak to musíme zajet za minutu 50, 199 nejlépe. Takže to se musím zlepšit o 5 vteřin a něco, což je strašný randál, je to strašně moc. Ale nejdřív to zkusí Peťulka, která je tady vedle mě. Bude to hrát úplně poprvé, jo? Takže fakt uvidíme, jaký to bude, jaká to bude sranda. A budeme jí fandit, že ano? Takže, Totalman, zdravím tě, Petr Blažek, čau. Už máš odběr, díky moc, Kačenko. Josef Kopka, čau Josefe, čau kámo. Před chvilkou jsme si psali, že ano. Jakoby, jak se vede, hele, zrovna jsem měl teďka v sobě další dvě jídla. Teďka mám tady zbylých 250, teď už jen tak 100 ml vody, ještě mi zbývá potom teda do večera nějakých 230, trošičku méně, protože zapíjeli prášky. Hrozný, pokud jde o to, jak se cítím a o to, jak mi je a není, tak je to randál. Takže miláčku, ty pojď tady teďka teda na místo kameramana. Pojď. A já to budu číst, Peťulka bude tedy hrát, OK? Takže ji pojďte podpořit, pojďte fandit, já vám to budu počítat, ještě pojď kousek. Tak, ještě pojď kousek, tak zde máme Peťulku. Ale o to auto přijde, že ti to nevadí, to máš pokus omyl, to vůbec o nic nejde, tak pojď kousek dolů, ať jdeš vidět celá. Takže, miláčku, zde máš ovladač. Takže, tímhle hřípkem ovládáš doprava doleva, je to strašně citlivý, nejsou to ty auta, co jsme hráli předtím, tohle je simulátor, tohle je realita, jo? Takže, tímto přidáváš plyn. Cítíš, že vlastně čím víc to mačkáš, tak tím je to rychlejší. To znamená, není to jen o tom rychle to smačknout a podobně. A tímhle druhým je brzda. Opět můžeš mačkat jenom trošičku a podobně. Hele, normálně budeš zkoušet tak dál. Nejdřív si to zajeď pomalinku. A pamatuj, ano, ale pamatuj, že nesmíš vjet a nesmíš do ničeho narazit. Musíš fakt jet jenom po silnici, jo. Nejdřív si to zkus a jeď pomalinku. Tak, dámy a pánové, já budu číst, co píšete. Dobře? Tak pojď už. Tak, ano, jestli chceš, tak teďka si najít víc doleva, tím řídkem, ano, a už brzdí. A zatáčej, ano. A projeď si to celý pomalinku, super, perfektní. Tak, víc tam, na tuhle stranu vždycky, že jo, ty zatáčky se řežou, brzdí, už vyjedeš, no to už je pozdě. Nevadí, čeká ti to, aha, tak tady můžeš narazit, tak já ti to stopnu, půjdeš od začátku. A X-ko. Já, ale do těch zatáček takhle nejedu. No musíš jako pomalinku, jeď nejdřív úplně pomalu, projeď si celou ten závod úplně pomalinku, jeď třeba jenom 100 km v hodině a nauč se to ovládání, OK? Takže teďka si musíš zajet, že jo, dolevo, abys tu zatáčku lépe klopila, tak drž to. Trošičku zabrzdí. Výtečně, a jeď, ano, teď třeba teda trošku šlápni na plyn. Výtečně. Tak, už brzdí, už pozdě, no. To nevadí, ale tak to klidně dojeď, tady máš. Ne, brzda, zpátečka je, jo, trojúhelníkem, naopak, ještě se otoč. Já to neumím. Tak, ať pomalinku teda. Jakoby, jak se vrtou, jsem četl, Petr Blažek bude saranda, to jde vidět. Hele, půjde, ale Peťulka se snaží, určitě to za chvilku půjde.
Tomáš Wengel, zdraví tě, Petr Blažek, nesmíš vyjet ani do ničeho narazit, tak to platí i v reálu. Tady naštěstí vidíš, že můžeš, tak už brzdí. A zatáčej. A nezatáčíš tím, že nakláníš GameFest, jo? Je to, já to musím. Ty Dipčeno, zdravím tě a tady mám, dívejte se, kolik vody. To mi zbývá pak do noci, pak mám posledních nějakých 220 ml. Dobrý, super, super. Ne. Tak, trošku to vyrovnej, nevadí. Tak, trojúhelníkem zpátečka. Tak, otoč to musíš naopak. Ano, šikovná, tak. A jedeme dál. To auto rozmlátím tisíc a jedno. To nevadí, to nevadí, to nevadí. To vůbec nevadí, tohle není reálný auto, takže úplně v pohodě. Tak, tady máš menší šikanu. Jak ty lidi, jak to naklánějou, že ty gamepady. Tak ano, a je víc zatáčej, víc, víc, víc. Dobře, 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 dobře. A teď to doprava. Pust tu brz, pust plyn trošku, dobře, teď bude doleva. No, no vidíš, no vidíš, tak a jedem, jedem, super. Jste v půlce. To bylo kolikrát jsem taky nabourala. Tak. Jan Lorenz. Ať to pořádně rozbalí, Schumacher už je v důchodu, tak potřebujeme novou star. Já si taky myslím, pojď dál, lásko, to nevadí. Ten ovladač má senzor pohybu, Peťo má, pozor, má, ty ovladače mají senzor pohybu. A jde to tak ovládat, ale já to mám samozřejmě vyplý. Ale ono by to šlo tak ovládat, pozor, šlo by to tak ovládat. Čus buš, kuš bušte, OK, Ferko, sice tomu vůbec nerozumím, co jsi napsal, ale taky tě zdravím. Tak pozor, tady je to. Tady je to hodně, ano, přesně tohle. A na druhou, super, perfektní, perfektní, a jdem, a jdem. Trošku pravidla. Čas máš dobrý, perfektní. No, to určitě. V Rychlás 209 bude, doufám, Petilka součástí týmu. No tak jako jo, to bych taky bral, víš co? Liugob spíše. Tak to musíš ty vědět, už brzdí, už brzdí. Brzdí, už máš zatáčku, už velkou. Dobře, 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 super. Perfektní. Perfektní. Super. No vítečně. A teď už jenom rovinka, máš to? Tady, ano, tady doleva, to už je tam, doleva, doleva, ano, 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 a pojď, pojď, a plnoj, plnej plyn. Tak, a schválně za kolik to zajedeš po druhé, teďka máš čas 2.50, 2.56,8, tak, pomalu se do toho dostáváš, teď to zkus zajet po druhý, schválně si se zlepšíš, aspoň no, nezlepším, po 10 do 15 vteřin. Víme tu každou zatáčku a tak, nabourám půjde. Všechno, co prostě půjde. Ne, tak zkus a uvidíš, tak zkus a uvidíš. Pojďme do protisměru. Dvě maminka jde po trávě. To nevadí, to nevadí. Počkej, nám se to nějak úplně... To nevadí. Ježišmarja. To nevadí, jak to jde ženě? Jaký to jde? Nejde. Lepšíš se? Ne. Tak do toho nám tady zpívá Edík vlevo. Sedí. Kolik měl bych mít sacharidů? Stačí 200? Tomáši Vengeli, ne, 187,6 musíš mít sacharidů, jo? Jinak je to úplně na hovno. To vlastně zbyla ty, to co jsi tam viděla, že projelo, tak to je vlastně tvůj předešlej, to je vlastně tvoje předešlá jízda. Tomáši, já bych musel vědět, vidíš, jak jsi tady bourala. Tomáši, já bych musel vědět, kolik měříš, kolik vážíš, kolik ti je let, jaký máš střídelníčku, jaký je tvůj cíl, jak ti mám takhle říct, kolik máš mít sacharidů, jo? Riko, tak. Maminka nabůra v každé zatáčce, ještě že ti takhle nevozím do školy. To už říkal kolikrát, nevím, co tady řešíte. Tak aby to bylo zdravé, Tomáš Vengel, tak aby to bylo zdravý, tak měj 300 sacharidů, aspoň 80 tuků a nějaký množství bílkovin, jo? Aby to bylo zdravý. Pestrá strava, měj tam ovoce, měj tam zeleninu, jo? Sacharidy. Sacharidy mrzkej z rýže, z brambora, podobně, pohoda, lahoda, jahoda, už brzdí, lásko. Tam ti to aj přímo píše. Já se prostě nabourám v každé zatáčce. Protože nebrzdíš, jdeš teďka třeba zbytečně rychle. Trojúhelník? Trojúhelník. Trojúhelník, protože nemačkáš trojúhelník. Mačkou. No, drž ho chvilku. Tak, akorát teda musíš samozřejmě na druhou stranu, no. Zpátečka je, máš opačný řík. Tak teď už to otoč. Hratý, jo? Ještě si to zkus zajet, zkus to aspoň dojet teda. Šovičus, Karlo, zdraví tě kámo, Deniska, taky tě zdravíme, Denisko.
maminka je řídí, kdyby požívala. A pomalinku přibrzdí. Skoro tam. Přesně, už jsi skoro tam. Tak, doleva, šikanář, super. Fergo Murgoš, Peťula jezdí líp jak ty, díky moc Fergo, já si taky myslím, ale že je to pravda, jo? Samozřejmě vidím, že ty budeš nějaký tak 12 letý jako Rejpal, ale zatím ti to moc nejde, kámo, musíš se víc snažit. Ale ano, Peťulce to jde líp než já, jako to vidíte, že ona je wellman jak svině, úplný driver. Musíš brzdit, lásko. Už brzdím. Teď jenom maminka. Dobře. Dobře. No plyn. Hrabe, no to nejde. Takový klasický joke, to by tady taky vidím, kámo, poprvé, takže lajkos, odebírat a jedeme dál. Maminka. Tak, no, máš o kolik? O půl minuty horší čas. Tam jak je to možný? Tak chceš ještě jednou to zkusit? Nechci. Zajet do třetíce? Ne. Tak chvilku já, pak se tak, že zkusíš. Tak, jezdeckou tu, posuň se vás prosím, jezdeckou, jak jsem říká, čepicu. Tak dámy a pánové, a my se teďka pokusíme dát tady tenhle poslední závod na zlatou medaili. Poté budeme mít kompletně všechno na zlato. Obávám se, že ale nevím, jestli se mi to povede, protože jak můžete vidět, můj rekord, já jsem to zatím teda zkoušel jenom párkrát, ale můj rekord je tedy minuta 55,6 a musím to zajet pod minutu 50,199. Což je strašně těžký, jo. Karlo, si já ti dal odběr už před půl rokem. Toho si vážím, kámo, toho si vážím a díky moc. Ne, to jsem nechtěl, jsem dal záznam. A ten radši moc koukat nechceme, že ano? Tak, co říkáš na rozpustné vitaminy v tabletách? Michale Duvku, jo, proč ne? Jo, pokud máš nějakou striktní stravu, není moc pestrá, tak úplně v pohodě, jo. Sám budu mít taky, jo, teďka přesně dětě nemůžu, ale já potom na objem budu dělat nějakou brutální velkou objednávku, kde budu mít dva velký gainery, kreatiny a podobně, to ještě samozřejmě musím pořešit s Ondrou Pírkem, s Pirosem a asi tam budu mít, jo, i nějaký prostě multivitaminy a nějaký tyhle věci. To už je na hovno, to už je pomalý. Takhle prostě nemůžu, to je to nejhorší, dívejte se, já to teď zkusím zajet co nejlíp můžu. Ale to už prostě na to, abych to dal na zlato, ty vole. Ona totiž Peťulka předtím nejvíc hrála hru The Crew. A samozřejmě to je Arkáda, jo, tam si jezdíte jak blázni, víte co, a tohle je trošku něco jiného. Tohle je prostě simulátor, jo. Tady vám to neodpustí ani jednu chybičku a navíc tady to Porsche trošku smykuje, jo. Do těch zatáček, když jdete plným plynem, tak to není úplně ideální. A už teďka vidím, že jedu pomalu, jo. Ale budeme se zlepšovat, teďka to zajedem, uvidíme tam vlastně svého ducha, jako nejlepší zajetý kolo. V tohle, co jsme to zapli. A podle toho se poté budeme i zlepšovat vlastně, jo. Tak, tady je teďka ta šikana, už jsme u konce, ale ten čas prostě je na prd, no, to už vidím. Tak pojď, ale to nedám. Jeď! No, ženské já se snažím, ale obávám se, že... A no, vidíte, už teďka to mám, tyjo, pod ten čas, to je hrozný. Jak to jedu pomalu. Ty vole, ještě o 3 vteřiny pomalejš, ty vole, o 4 vteřiny pomalejš než včera. Kurva, to máme co dělat, to jsem zvědavý, jestli tohle dáme teda. Tak, otázka přímo na tělo, počkej, a co? Jo, Fergo, jasný, čuráček, blokneme ho a je klid. A máme klídek. Tak, bude dneska Wolfenstein, showy uvidíme, jo. Tak, jinak ještě abych teda mu odpověděl, to Ferko Murgoš, to právě že tvoje máma měla ráda tady tyhle praktiky a tak správě vzniknul, proto seš přičmoudlej, vypadáš na té fotce. Tak, teď se dále replay, to jsem nechtěl, to je škoda, takže se vrátíme. Čau Carlos, hrál už si někdy DayZ? Kamo, viděl jsem to, nebo DayZ, OK. Viděl jsem to, ovšem bohužel, to není na PlayStation, jo, takže asi tak. OK, takže teďka tady vidíme svého ducha, my to musíme zajet o mnoho rychlejc, než vlastně tady ten předešlej, než tady ta předešlá potvora. A to jakože o 7 vteřin nebo o kolik. To už je moc, to už je v říti.
Takže znovu. Robert Dák, dám čas. Bude dneska ještě Call of Duty, Adams.cz, ještě večer něco dáme, uvidíme co, jestli chcete Call of Duty, tak asi ano, asi ano. Mohli by se opět ten zombie mod, po případě třeba jednu, dvě mise v singleplayeru, jo, uvidíme. Tak, musíme pomalinku. Ty, tady ta druhá zatáčka je hrozná. Tam musíme pomalejš. Filip Černiak, zdravím tě Filipe, zdravím tě Fildo a... Tyjo. Tohle musíme zajet prostě celý závod, tak samozřejmě je to poslední vlastně závod v autoškole, takže je jasný, že schválně je to tak těžký. Ale tak to není o tým, to jako abych to zajel na zlato, tak je to hodně těžký, víš co, ty si to můžeš zajet. Ty vole, ty si to můžeš vlastně zajet jak rychle chceš, že ano. No a větší prdel ještě jsou relíčka. Já jsem hrál ty relí, to jsme myslím nehráli spolu, že ano, to jsem hrál, když jsem nestreamoval. Lidi ty relíčka. Což je tak jednou těžší prostě to řídit, než tady vlastně to auto na silnici. To je jako úplnej randál, jakože úplnej. Ty vole, zpomalte, já jsem to projel nějakou penalizací. To je skvělá odpověď, přesně tak. John Carlo, zakládám si YouTube kanál specializovaný na filmy, dáš mi odběr? John, já si nedám, protože tě moc nemusím, jo, budu upřímnej. Ty po každý, co vždycky jsi prostě napsal, tak jsi jako, jsi takový jako, že furt se chceš hádat, furt chceš oponovat, takže asi nedám, kámo. Jsem upřímnej, jo, jsem upřímnej. Tak pojď, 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 a teď musíme jenom je... Miláčku, nech to, ještě mě, lidi mě tady píšou, ještě ty s tím začínej, ženská. A tak si dejte, no, já tady budu zalezlej, budu brečet si potají a... Mně to prostě nejde zajet tak rychle. Já si tady budu muset pozvat nějakého speciálního jezdce, aby mi to zajel, abych měl zlatou. Pojď, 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 pojď. Abych si dal prostě nějaký sladký pití, úplně nejvíc. Miláčku, v neděli, ano? V neděli po soutěži. Už to máme s Petilkou naplánovat, my vlastně v neděli po soutěži pojedeme rychle domů. Pes bude u našich, takže Petilka skočí pro psa. Já pojedu rychle do fitka, protože ještě po soutěži mám leg day. A Petilka mi pak nachystá nějaký brutální nanukáč, mi udělá. A pak právě přemýšlím, co ještě by mohla udělat. Já jsem říkal něco, aby to bylo náročný. Hej, možná bys mohla třeba karamel nebo něco mi udělat. To je jednoduchý, ne? To je hnedka. Nebo ne? To je pravda. Tak, dívejte se, dámy a pánové. Zase, jaký je to čas. Ty vole. To je hrozný. Já se musím zlepšit o 7 vteřin a nějaký drobný. Karlos, jak to jsou pravidelné streamy, když ještě nemáš 15 000? Denisko, kdo ty seš? Ty seš taky něčí fake profil, že? Protože jsem se tak prostě rozhodl, takže proto... znáš HTP? Hitlerův tajný projekt? Co? What the fuck, kámo? Zde nálové, ty vole. What the fuck, man? Tak, jdeme dál. To už taky nezabrzdím. Shit. Radisto nebo Rasto Didi, lidi ti odpovíjou. Carlos, nehledáš moderátora do chatu? Showy zatím to zvládám úplně v pohodě, jo? Já si myslím, že tak do těch 300-400 lidí ten moderátor v chatu není vůbec jako potřeba, protože to úplně v pohodě vyhážu sám. Takový ty kiddy, jo, nebo prostě ty zakomplexované jedince, takže... Zatím si myslím, že není potřeba, kámo. Ale poté po nějaké době samozřejmě budu chtít, jo. Ale to asi určitě budu chtít zpočátku Aleše Sofina. Já si myslím, že zpočátku budou chtít třeba dva lidi, že budou úplně v bohatě stačit. Ty vole. Já nesmím se tady za, jako... honit tady s tím stínem, ale musím být o 7 vteřin rychlejší.
A jsem v prdeli. Tak chci zrychlit a... Jo, jasný, jasný, auto na plyn, jasný, omlouvám se, jo. Hele, jsem v přísné dietě, buďte ohleduplní, dámy a pánové, buďte na mě ohleduplní, ale jasný. Hovno to jede, přesně tak. A teď už to zajedeš, a když to zajedeš, tak si v nedělu můžeš přát, co chceš, já to udělám. Jeď, jeď. Mňáčku, to je tak nepůjde. Kde je, jeď? Snažím se, ale jak říkám, tady jde o to, že nejde o to, že udělám třeba jednu chybku, ale o to, že to musíte zajet tak brutálně rychle, že... To je prostě buď anebo, já musím každou zatáčku jít úplně na max a prostě buď vyjedu a zkazím to, anebo... To prostě stejně pak jako ve výsledku nedám, víte co? Tady si blbě najíždím, dívejte se. Tohle jsem zajel dobře. Tohle taky. Tohle taky. Tahle pasáž je hodně dobrá, ale to stejně já to teďka zkazím. Tady v téhle zatáčce třeba. Ne, musíš to dáš. Jeď, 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 jeď. Čup, čup. Tohle byla hodně blbě zajetá zatáčka, tady jsem zase ztratil. Pojď, pojď, come on baby. Jsme u konce. Do prdele, úplně u konce, ale to stejně bych měl čas tak 55, to je furt strašně pomalý lidi. Karle, proč jak má neodpovězte někdo tomu žaludovi, co se furt ptá na toho Bejra? Odpovězte mu, prosím, prosím vás někdo, buďte tak hodní. Jo, jinak jestli někdo napíše, že já se vymlouvám z fightu před Bejrem, tak musí být vymaštěnec, nebo to musí být fake profil Bejrův, nebo nevím. Že ten člověk, jsem se s ním během 3 měsíců absolutně nedomluvil. A s ním se prostě domluvit nedá. A neřešte to, OK, je chillek, hrajeme hry. Jestli chcete řešit spory, penalizace, vole do prdele. Jestli chcete řešit spory, je tady spousta youtuberů, kteří se tím živí, který to baví. A běžte koukat na ně, OK, OK, OK. Tak. Jo, tady se hádek a podobných věcí prostě nedočkáte, smířte se s tím někteří žaludí. Tak jedem, tak jedem. Díky moc, že mu odpovídáte, díky moc, vážím si toho. Tak. Souváme se. Tam smykáte na hovno. To strašně zpomaluje. Ono taky není nejlepší auto, prostě tady to Porsche se tyvo moc dobře neřídí. Dívejte se, já mě předjíždí, vole. To je úplně na hovno. Teď jsem to zajel hodně dobře, ale to už mě nezachrání. To se jako maximálně zlepšilo pár vteřin, ale tady je ta poslední zatáčka, kde jsem posledně vyjel.
dějte se ten čas. Teďka bych měl dojít do cíle už. A kolik mi ještě chybí? Včera jsem to zajel o 0,3 líp než teďka. Tyvo, tak to nevím, jestli to dám. Tak, a byl tam i čert, nevím, kde myslíš. Pro dementy teď je herní stream na ne, pičo řešení, že Bayer je holka, s kterou si nedá nic dořešit. Přesně tak, přesně tak. Vypněte, nemyslete na blbosti, podporujte Karose, udějte tady pohodu a neřešte spory a pohoda. V neděli má soutěž, tak ho podpořte. A tak víš, jak to je, ono, jsou rejpalové, co? Co Bayer, my chceme vidět násilí, my chceme vidět hádky, my chceme vidět takový spory, aby jsme mohli psát, proč to furt řešíte. Jako jo, my chceme tady takový věci, prostě žaludí, víte co? Spousta lidí hledá takový to, do čeho by mohli rejpat, no, tady přece jenom do tohohle se moc dobře nerejpá, no, tady napíše Maxima nějaký trouba, že neumím řídit, no. Víte co, to je hovno hejt. Ty vole. Tak, to Ender, zdravím tě, nazdar, dobrý večer všem lidi a Karlo se přeju za karaoke úspěch v neděli i na té další chlapáku, jsem rád, že streamuješ a budu se kochat Gran Turismem. No, kochej se, každopádně já už chytám takový jako menší srdcový, vole, deficity nebo nevím co, ale... Prostě to hledat na zlato... Ty vole. Tak jo, Jan Mana skryjeme, já tě klid. A jedeme. Já už tady musím být rychlejší než on, ty vole. Michal Šmíd, zdravím tě, Michale. Karlo, co ty plakáty budou, jakmile rozjedeš 4K? Zdeno, ale vůbec nevím, kámo, jo? Jako fakt Zdeno... jako myšlenky teďka na to... Chci to šéfovat, ten merch chci prostě pořešit, ale dostal jsem spoustu návrhů. Některé návrhy jsou opravdu jako velice luxusní. Ale... Až budeš víc fungovat. Přesně, až budu trošku víc fungovat. Já se teď ani nedokážu soustředit nic, jo, kámo. Přesně tak, přesně tak. Potřebuji jedno koho k sobě do činkárny. Zdena LV tak vždycky se trénuje, prostě cvičí s někým, no, no. Bez sparinga, když ale popravdě mám období, kdy třeba rád cvičím sám, jo. Ale třeba s Peťulkou, že se zasparujeme a tak dál. Ale pak je prostě období, když k sobě prostě potřebuješ toho... Prdele, kdo ti pomáhá prostě, no, jako valit. Lukin, zdravím tě. Tady se jede docela komunismus, koukám. No vzhledem k tomu, že máš nickname Protitelův karáč, tak ti dám taky blokaci. Ano, jsme tady těžci komunisti. A víš proč? Že můžem. Ježíš lidi, to je pohodička, když mám takovou moc, já se úplně cítím jak pán Bůh. Tak, jdeme to pošéfit. Co pak je miláčit? Ej, to prostě nedám, lidi. Mám činkárnu v bytě, protože okruh x kilometrů nemáme posilovnu. Ty zde, no a kde bydlíš? Jako v nějaké malé dědině, jo? V nějakém jako městečku nebo dědině, kde není fitko, nebo... Co? Ale prostě nezajedu líp, tyjo, ani za boha. Máš like, díky moc, Michale, díky moc, vážím si toho. A come on, Barbie. Lukin, co říkáš na nový Xbox One X? Hele, trošku mě naštvalo, že to není nová generace, prostě o to v prvé řadě. Ale... Jako jo, nová konzole, ono se to hodí, víte co, čím rychle se ty konzole budou prostě vyvíjet, vycházet, tím více
půjdou i ty hry, grafika, všechno tady to kolem kupředu. Takže jako... Já jsem pro. Jo, aspoň se popožene vývoj novýho PlayStationa. A podobně, takže jako úplně v pohodě. Je to Porsche, mě prostě začíná srat. Se přiznám, že to Porsche mě začíná srat. Aha. Nebrzdím na hovno. Na prd ty zatáčky, no tak to samozřejmě, kámo. Čau, kdy můžeš očekávat videjko ze závodu? No tak asi po závodech, jo, uvidíme, já uvidím, jestli tam vůbec něco budu natáčet nebo ne, ale jako aspoň nějaký livestream nebo něco určitě bude. Každopádně bude z toho živý vysílání jako na stránkách Runy a podobně, takže jako videa z toho budou, jo, jen třeba, to prdele, jen třeba ne na mým kanále nebo tak, ale určitě budou. Jakub Šanterský, za mě máš dva lajky, díky moc Jakube, díky moc a vítej zpět, kámo. Teďka tady máme teda celkem nervy v této hry. Ale to se nedá nic dělat, válka je horší. A ve válce jsme byli před malou chvíli, že ano. Hele, jinak já bych večer dal zase Call of Duty, vy mi spíš teďka napište, jestli pojedeme zombie mod, nebo multiplayer, nebo single player, co byste chtěli, co? Napište, co byste chtěli. Jinak díval jsem se pro všechny donatory, unboxing. Na unboxing toho obrovského balíku už nám chybí pouze 1560 korun, pokud se nepletu, pokud jsem to nedomrvil, přece jenom mi teďka mozek moc nefunguje, ale pokud se nepletu, tak 1560 korun a bude další obrovský unboxing, takže se máme na co těšit a ty vole, to auto má být za mnou a ne přede mnou. Dobře. Jako řekl bych, že bude tenhle livestream, dokud ne to. Řekl bych, že bude tenhle livestream, dokud to nedáme na zlato, ale tohle asi nedáme nikdy v životě na zlato. Takže by to byl never ending vole livestream. Nějaký světový rekord bychom dali. Uvidíme. Pojď, ne, nebrzdí. A stejně ten čas je strašně pomalej, strašně. Co ještě musím o tolik vteřin zlepšit, že je to úplně prostě skifí, vole. Je to hysterie. Je to hysterie a skifí, ty vole. Jsem lepší tak o vteřinu a půl, než ten za mnou žalud. To je strašně málo, kolik máme? Jako zajeli jsme nejlepší čas, co jsme kdy zajeli, ale ty vole lidi, a to jsem se fakt teďka snažil. Tak, pořád až na neděli budeš dávat brambůrky, zmrzlinu, třeba čokoládu, nepřehánějí to, to tam vše budou mít, já scháním odvoz na neděli, vzal bych ty dobré rukavice. Píše Ondra, víte, Ondra Pírek. Napíšu kámo, zítra v podvečer si napíšeme a řekneš mi krok po kroku, jak v neděli od rána, OK. Tak, my budeme pokračovat, takže teď jsme to zajeli za 54 750 přesně. To znamená, dámy a pánové, že se furt musíme zlepšit o, ty vole, 4,5 vteřiny. Karos, když seš v objemu, jak moc pravidelně si dopřeješ nějaké to nezdravé jídlo sladkostí? Záleží, jak mi to teďka na ordine Ondra Pírek, OK? Záleží na něm. Karosi, co říkáš na to nový Red Dead Redemption 2? Hej, NLC, kámo, strašně se na to těším. Že jo, tak další GTAčko, vole, od Rockstaru, jo, akorát teda jako western. Těším se. Tak a my teďka musíme být opět o něco rychlejší, než tady ten pojebanej stín. Takže to už je špatně. Tak píše Ondra, zavoláme si. A teď jsem se nedíval ještě jednou. Mně dojde Call of Duty až v pondělí. Fapo, kámo, to by mě štvalo, to by mě štvalo.
To by mě štvalo, no. Já vždycky ty hry, víš co, chci mít ten první den prostě zkusit je odzkoušet, že jo, vidět co a jak. A tak válka je horší. Tak, tady tu zatáčku asi líp teďka nezajedu. Ale to nevadí, budeme se soustředit na ty další zatáčky. Tahle je zajetá o mnoho lépe. Tahle o mnoho hůře. Do psí díry. Zatím jsme zase o trošičku před ním. Což je důležité. My musíme být prostě stále vlastně před tady tím chuligánem. Akorát, že oni musí být o 4,5 vteřiny lepší, no. Což je absolutně nereálný. Jsem zvědavý, jestli to fakt dáme. Počítám, že tenhle livestream to určitě nedám. Ale jestli pak někdy v noci, nebo prostě někdy... Prčíc. No, už je skoro přede mnou. Tak, tohle se musí zajet na hulváta. Dobře, velice dobře, a zbývá nám poslední ta hodně těžká zatáčka, ale jako to stejně nedáme, ale teď jsme před ním tak 3 vteřiny. Pojď, to je tak o vteřinu lepší, ne? Hej, ale lidi, jako lepšíme se, a teď už jsme měli být v cíli. Zlepšili jsme se o kolik? Hele, zlepšili jsme se o další téměř vteřinu. Hej, pomalu to jde, pomalu to stahujeme. O 4,5 vteřiny to půjde těžko. To jo, mě dojde, jo, to jsem četl. Carlos, dneska už Call of Duty nebudeme pařit. Asi jo, Sentry, večer, jo, asi jo. Říkáme, uvidíme, jestli dáme zombie mod, nebo jenom multiplayer, nebo single player, nebo jestli zvládneme všechno. Uvidíme. Tak jdeme na to. Takže ještě se musíme zlepšit o dost. To už je moc, to už nedám. No a co vy, dámy a pánové? Je pátek večer, pátek za chvilku 7:30. Co vy užíváte? Máte volno, máte chillek, odpočíváte? Co? Chystáte něco na víkend? Lidi, jak bych mohl, tak vole, vyžeru dneska celou cukrárnu, McDonald's, vole. Jsem viděl na Facebooku, vole, ten jahodovej shake. Ty vole, o čem se mi teďka zdá. Si mi odkážete představit, vole, s jakou radostí bych to teďka sežral. Ale bohužel, ještě musím počkat. To je škoda, že v tu nedělu po té soutěži musím balit na trénink nohty, vole, abych vzal do Mekáče. A tam si ten shake kurja koupil. Vole. Michal Šmíd, jdu spát, to je stejně nejlepší. Jako večer, že jo, jsem se ptal, co budete dělat. Nahoru nás byl jsem s Hafanem na veterině a chystám jeho hlídání. Ale co pak Endosy, pesat nemocnej. No Bertikosaurus začal mu nějak hnísat ucho, 2 dny. Teď se to snad zlepšuje, uvidíme, se to nezlepší, tak taky budu muset doktorovi. S těma Hafanama je to furt něco, no kámo, co si budeme povídat. Potvory jsou furt nemocný. Ozvláště angličtí budoucí, ti vole. To není kurva, to není týden, aby on neměl nějaký problém, ti vole. Dobrý, jdeme dál. Stejně se musíme zlepšit ještě o tak brutální čas, že jako nevím. Pojď. Já se nesmím držet hnedka kousiček před tím stínem, ale musím ho předjet úplně na kašu. Tohle jsem zajel velice dobře. Teď jsem si nadhonil tak vteřinu.
Ty vole, ne, teď jsem zase zpomalil. Už mě bude to hánět, no jasný, už je skoro přede mnou. Do prčisa, i to vidíte, tady se vám kousíček podaří. Pak kousíček zeserete a... A to už nedám. Do prdele! Škoda. Dneska nic moc, ještě že je ten stream. Robert Luky však jasný, o toho tady jsem, dámy a pánové. Livestreamy téměř everyday, téměř každý den. A proto mě podpořte, dejte lajkos, dejte odebírat, sdílejte mě. A jedeme, dámy a pánové. Tak, tady bohužel dojíždíme, tady teda moc nejedeme. RC Grey, mám pudla? Ale jo, taky pěkný pesánek. Já mám rád všechny psy, víš co? Takže... Stoprocentní fokus, vole, jedem. To je na hovno, jak chytám smyka, tak je to na hovno. Lítal jsem splašené blbnu a mrdnul se o nohu postele, tak má nakřáplou nohu, nebo spíš pohožděný sval. Takže už dneska injekce od pondělí a prášky na bolest a klid. Ty vole, pesan takhle se zničit, ty vole. Hele, hlavně, že to není nic hroznýho, ale hlavně, že pesan nemá něco jako vážnějšího, nějak netrpí. No jo, no, hold zvířátka, co nám nosí radost, co si budeme povídat. Tak pojď, teď ho předjedem. Je to sice jen pár vteřin, ale lepší jak drátem do oka. Jedem, pojď. Zatím jsme furt malinko před ním, malinko. To je v prdeli. Dej si 1000 na čtyřku tohoto auta, počkej, co? Nechápu. Snad nic vážného, je to jen psychopes. No tak jasně, každý pes má něco, no, tak víš co. Ale přesně tak, hlavně je, že to není nic vážného. Dobře, tohle jsem zajel velice dobře. Tohle jsem zajel úplně nejvíc na hovno. Jsem si spletl zatáčky. Tohle je špatný, já už tady musím být vepředu. Karol, co kdyby snědl něco nezdravého, užil si tu chuť a v zápětí to vyzvracel a potom snědl klasiku kuře rýže. Hele, tohle pár borců dělá Ronny Colemane, nebo Ronny jenom. Tohle pár borců takhle dělá, ale já to dělat nebudu, jo. Je to hodně nezdravý, je to hodně takový a stejně ti v těle něco zůstane, ale dělaj to, jo. Mimo jiné to dělají bulimičky, že jo, tady takovýhle. No, bulimičky, ale jako dělá se to, ale já mezi ně rozhodně zapadat nebudu, jo. Ale je to jako jedna finta, no taková, ale jak říkám, je to šip. Jo, tady tuhle zatáčku začínám jezdit hodně dobře. Škoda, že historicky pak poseru někde tady. Mináčku? Vypneš, když tak topení na chviličku? Pojď. Nejsme moc před ním. My potřebujeme být před ním tak míle. Tak, tohle je velice těžká zatáčka. Dvakrát dobře jsme ho nezajeli. Ale kousiček před ním jsme. Možná jsme ho zajeli dobře. Hele, dobrý. Teď je to dobrý, teď neposrat tu poslední zatáčku, ty vole. To se ale bojím, tu neumím. Ne, do prdele! Zase jsem pojebal tu poslední zatáčku, kurva. Aleši, zdravím tě, kámo, zdravím tě, Wild Videos, taky tě zdravím.
Tabák žvejkací můžeš, ne? A i kdybych mohl, tak bych si asi žvejkací tabák nedával. Jo, ale nevím, jestli ho teďka v té úplně poslední... Myslím, že asi ne. Ale nevím, kámo, nevím, jo. Ještě se tady voním, co jste měli vajíčka, Michany? Tak já asi pro tebe, nebo pro... Já nemůžu. Se to posral, tady tu zatáčku si pletu do prčíc. Na ono. Zdravstvuj, divočka, zdravím tě, Eriku. Jak je to podle vás s plemenami psů? To je moc dlouhý, kámo, to číst nebudu, mluvám se PC, hard, něco. Shit. Tak. No tak pojď, pojď, zase se musíme zlepšit aspoň o půl vteřiny, o vteřinu. Tady tu mapu, nebo tady tu trať už začínám znát úplně jak svoje boty, no tak. Už teďka vidím, že jsem to dal na hovno. Jinak já jsem to už říkal, ale zmíním to i teďka. Normálně lidi včera, jak jsme začali pařit Call of Duty o té půlnoci, tak nás tam bylo nejvíc 130 něco a měli jsme nejsledovanější, vole, herní livestream Call of Duty, vole, v České republice. Jo, což jasný je to samozřejmě kvůli tomu, že to bylo o půlnoci a podobně, ale samozřejmě mi to lichotí. Jo, že ty, vole, můžu říct, hlavně jsem nejsledovanější livestream, vole, tady v Česku. Jo, ale jasný, je to skrz nějaké takové věci. Ale jako, hele, aby nás tady bylo o půl jedné ráno, 130, já nevím, jestli nás tady bylo 133, 137. Jo, to je jako fakt randál. Bylo to super, ty vole, bylo to super. Jde vidět, že to Call of Duty prostě táhne, no. Jde vidět, že to Call of Duty prostě lidi stále baví. Dobře, dobře. Ale teď to musíme zajet jak to nejlepší, ty vole, prostě Schumacher hadra, vole. Sotva to dořek, vole, a Morek byl na sračku. To je na hovno. A ještě penalizace, běžte do hajzlu. A ty se nesměj, Alešu. Stají vůbec neměl být, když mluvím prostě. Karos, tohle je marný boj, Aleši, taky si začínám myslet. Ale víš, co to bude, až tady tu zlatou dám? To bude euforie, vole, jak kdybych zabil všechny bose v Dark Souls najednou, vole. Jo. Na druhou stranu, hele, přesně tady tohle jsme si říkali, a i když jsme hráli to předešlý Gran Turismo. Do prčíc. Jo, Aleši, Aleši, to, víš, co to je lepší, když tady tohle neřešil. Víš, tady ty, navíc ten borec strašně jde i do tebe, takže... Víš co, Aldo, to je lepší, když se to neřešilo. Už je, ty vole, o dvě vteřiny přede mnou, vole, to je na hovno. To dáš jak nic, hele, dej tomu ještě chvíli. Endl si jasný, no tak je půl osmé, takže já si myslím, že do třech do rána. Možná to stihnu ještě, než, vole, budu mít v neděli, vole, nástup na prkna. To bych to možná mohl dát, kámo, uvidíme. Jak říkám, Carlos, neřešit. Přesně tak, Aleši, přesně tak. The Endless, možná, jo. Díky za podporu, kámo. Tak jo, pojď, vole, 100% fokus, vole, a jedem. Zahraješ někdy i v wrestling ten nejnovější? Rastodidy uvidím, uvidím, navíc na něj budeme muset udělat donate goal, ale píše mi hodně z vás, že bych to mohl pařit třeba s Petinem, glutaminem, jo, a tak dál.
Hele, uvidíme. Ale co pak to má můj miláčik? Vajíčka, zelenina. A kde máš nějaký sacharidy? A proč nemáš sacharidy? A víš, že nemůžeš bez sacharidů fungovat? No ale sacharidy musíš jet v průběhu celého dne. Aha, a tam jsou sacharidy kde, prosím tě? Jáčku. Ne, že ty nemáš problémy teď poslední dny. Pojď, výtečně. A teď to ještě dál neposrat, no, zase se kousek posunem. Mohla bys. To je špatný, ty vole. Není furt dobrý, to není furt tak rychle, jak bych chtěl. Ej, tohle prostě líp zajet teďka nešlo. A jenže já jsem před ním tak o vteřinu. A tady naše nejhorší poslední zatáčka, ze kterou si prostě nevím rady. Kolik? Ty vole, to možná bude další vteřina stáhnutí. Teď už jsem měl být v cíli. 52,9, vole. Ty vole, furt skoro 3 vteřiny, vole. Ty, to je hrozný. Tak, Masko Batman, s kámošem jsme se vsadili, že budeš všechny soutěže na bedně, kdo prohraje, dá 50 kliků na jedné ruce. 50 kliků na jedné ruce, kámo, to jsem teda zvedej, kdo to dá. Byl bych velice rád, kdyby to tak bylo, uvidíme, no. Daniel Bernold, zdravím tě. Už se posouvá dále Wolfíkovi. Ano, posunul. Samozřejmě by to udělal obrovskou radost být na každé soutěži na bedně, ale uvidíme. To fakt, tohle nemůžete, to nemůže nikdo vědět prostě. Jo, samozřejmě by to udělal neskutečnou radost, ale uvidíme. Penalizace ve Štervajzlu. Nechceš někdy zahrát taky na Adamce, vzhledem k tomu, že ho nemám, tak asi ne. To je pozdě, to už vidím. Tak. Sentry, neřeš toho člověka, víš co, čím víc ho budeme ignorovat, osleduje průměrně tak naživo, tak 3 až 5 lidí ze záznamu ho vidí, tak 50-70, to je lepší ignorovat, víš co. Jo, to je prostě ubožák, který se nudí, tak si našel nějakou oběť a valí, netřeba řešit, kámo. Tak pojď, kama. Pojď. Ty zpomal tam vzadu s tím stínem a já musím valit rychlejš. Jako teď to mám rozjetý hodně dobře, teď kdybych všechno zajel na 100%, tak jako už možná se fakt budu blížit ke zlatu, ale... A to tady určitě zase nějak poseru. Už mě dojíždí ten chuj.
Já jsem debil, jsem zmačkl nechtít z brzdu. Do prdele! Karo, nechci do toho kecat, ale na začátku brzdíš brzo a najíždíš vnější hranou. Ale počkej, vnější máš najíždět, jo? Že brzdím brzo, OK, ale... Ale... No, zkusím se na to zaměřit. Jsem idiot, jsem to teď zahal dobře, takovou chybu, vole, jsem udělal. Blbec. No, to vidíš, vole, když brzdím brzdě, tak to zase nedám. Tak. Radši UFC než wrestling. Ale tak všechno má, jako každá ta má něco do sebe, jako víš co, pozor. Každá ta gamesa má něco do sebe. Tak pojď. Tohle bylo zajetý poměrně dobře, i když teďka jsem dostal trošku smích, což je na hovno. Zase jsem trošku zpomalil. Ty vole, dívejte se toho kripla. Ne, to je úplně na hovno. Jinak zdravím Carlos Universe, čau, čau. Radši South Park. Hele, uvidíme, uvidíme, OK, až bude donate goal tam ten splněný, tak dáme buď South Park nebo wrestling, anebo se to ještě něco po mně chtěli. Že bych mohla být sranda u něčeho, u nějakého, počkej, u něčeho, u čeho vypnuté. To vypnem, co bylo? Farming Simulator. Hele, uvidíme, OK, uvidíme. Nechám to fakt na vás, nechám to fakt na vás. A si rozhodnete, vydám já, pánové. Každopádně do Donate Goalu a na speciální unboxing nám chybí nějakých, ježiš, 1560 korun nebo kolik. Takže pak se rozhodneme, jasnačka? Jakub píše, za chvilku to dám i poslepu. No to možná ano, ale bohužel ne v té rychlosti, v jaké bych měl. Hotovo. Jako Farming Simulator by byla sranda, možná takto, že by si to neuměl ovládat. V Univerzi Z, jako já jsem to nikdy nehrál, jo. Já jsem zpočátku, když tahle série vycházela, tak jsem říkal jako really, ty vole, jaký Farming Simulator, to jako ty vole, se budete starat o farmu, to vás má jako baví. A když vidím, jakou obrovskou popularitu, jako neuvěřitelnou, ta hra má, tak si říkám, hele, asi jako na tom něco bude. Teď se to zahrál úplně snad 100%. Jo, takže hele, jako uvidíme. Uvidíme, nechám to fakt na vás, dámy a pánové, jo? Co budete chtít, aby se hrálo, tak to budeme hrát. Hele, teď jsem tak vteřinu před ním, pokud bych to furt takhle naskakoval. Teď jsem to posral. Piči. Kolik je donate goal? Už chybí jenom nějakých, ježiš, 1560, pokud se nepletu. Pokud se nepletu. Myslím si, že já jsem to počítal před dvouma hoďkama. Takže tak. A pojď, dávej. Bicáky, tricáky, kokosáč. Pojď, ty vole. Tady zatím dobrý. Teďka mi začíná dělat problémy tahle zatáčka, že? Jedem. Tuhle zatáčku taky nesnáším.
když si to tak vlastně uvědomuji, tak já tady nesnáším všechny zatáčky. No je pravda, že kdyby se to jezdilo jenom po rovince, tak to bude možná lepší. Teď mě dohnal určitě. Tak, tady ta šikana je vůbec nejhorší. Hej, tohle líp zajít nešlo prostě. A tady teďka ta nejhorší, ta poslední, ta finálová. Ty vole, ještě vteřina a nějaký drobný, a to je furt moc do psí díry, vole. Ty vole, to mě sere. Nový Hitman nebo Silent Hill se nechystá. Hele, Silent Hill měl být ten PT, to mě strašně štvalo, že to šlo k ledu. Ale asi tak no. Tomáš Macháš, zdravím tě. Ty vole. Ještě vteřina a nějaký drobný, jo. Hej, tohle si lidi dáme teda, tak to budu čumět, jestli tenhle livestream to dáme. Už jsem teďka moc před to. Ty miláčku nachystáš mě, prosím tě, trošku dej, že? A dej mi tam jenom dva kousky masa, jenom dva kousky. Což nejhodnější. Pozdravuj Peťu, teď tu dáš. Peťulku budu potřebovat Batmane, ale myslím si, že to jen tak hnedka nedám. Ale vidíte, že už pomalu. Už mě předjíždí ten chuj. Už mě předjíždí. Nahovno. Krásný večer přeji všem, Karlos, díky za tvou tvorbu. Tatu bude už navždy. A Gypsy Lord, díky moc. A taky tě zdravím, taky užívej pátečního večera. Miláčku, vypneš prosím tě už to topení? Pak? Mám asi zase nějaký přechod. Tak, Silent Hill PT by dokurbil celou sérii, to si nemyslím. To vypadalo tak dobře, že... Hele, Resident Evil novej taky přišel úplně s něčím novým a je velice dobrý. Jo? Třeba máš pravdu, třeba ne. Tak si letec, bro, no bohužel to nestačí, no. Bohužel to nestačí. Lidi, mám takovou žízeň, to si nedokážu to představit. Kousíček přede mnou, ale toho teďka předjedu. Ale to furt není ta vteřina, dívejte se. My už to jedeme fakt jako tady ten začátek tak rychle, může zase přede mnou, tyho. Tady se to dá zajet rychlejš. O kolik jsem před ním. To je možná tak půl vteřinka, to je furt málo. Ty vole, penalizace, že jsem si to tam zkrátil, to jsou kurvy. Karos, bude večer anketa, nebo dáme Call of Duty? Já nevím, jak chceš. Gypsy Lord, ty jsi vysekanej na prach. Je to bezkonkurenčně moje nejlepší forma, moje životní forma. A
Uvidíme, jak to prodám, no, teď v neděli a poté příští víkend. Smík na hovno. Jak už neřekl, zatím čau, ještě musím na nákup do večerky. Jasný, Jakube, přežij to venku, pozor, je zima, vole, a třeba v noci uvidíme. Lidi snad nevytuhnu v noci, jak já uvidím, ale stejně jak bychom měli dát. Já většinou mám problémy se spaním, ale dneska se mi teda zadařilo dvakrát usnout, úplně na hulváta. Jo, bez té vody prostě člověk umírá, takže to tělo asi reaguje zase teďka trošku jinak. Uvidíme. Na hovno. Dal bych anketu buď Kál nebo Duty. Co když lidi vyberou off? Pozor na to, Maskl Batman. Jinak, počkat. Ty kdy mám svátek, lásko? Ne, svátek mám teďka někdy, vidíte, jak mě můj miláček zná. 5. nebo 6. teďka mám svátek? V neděli nebo v pondělí? Mám svátek teďka v neděli nebo v pondělí. Mám svátek pár dnů před narozeninama. Jo. Ano. V tom druhým, no. No, tam je kilo. Suché. Mám co dělat, no, tak spát chodím. Chceš žičku? No, chci, no, mohla tak bys. Tak já ti donesu štěžičku. Počkej, vlastně tady je. Aha. Tak akorát to, dobrý. Ahoj, v neděli budu na závodech, tak budu fandit. Jiří Mirovský. Super Jiříku, teď dej lajkos, dej odebírat a v neděli se uvidíme. 4. máš svátek, aha, zítra. Dámy a pánové, já mám zítra svátek. Ty brďo, já jsem věděl, že mám svátek někdy před narozeninama, tyjo. Chůj, nadívejte se na to. Já mám zítra svátek, super. Dám si půl litra vody do 12 hodin. To bude můj dárek. A tak svátek netřeba řešit, víte co? Kurňa. Zase o rok starší, 12. ty vole, 26 let. Tady jsem to posral. To je hrozný. Karos má svátek, to chce donate goal. Aleši ne, určitě ne, Aleši. Určitě ne, navíc donate goal máme, ale jako žádný donate jako skrz svátek. Neblázni, kámo. Janka Špar, zdravím tě a Gypsy Lorde. Dneska na celý den mám 750 ml vody. Zejta do 12,5 litra a pak až do soutěže nemůžu. Jsem to zajel hodně dobře. Jak mě dohnal ten pacholek. Hrozně rychlej parchan ten, co je za mnou. Jsem před ním jen tady, vole, o půl vteřinky, nebo půl vteřinky, o čtvrt vteřinky. Kurva. Ach jo. Ditloku, zdravím tě. Zítra je Karlas, jo? Asi jo, někdo tady psal. Karos, viděl jsem ty tvoje hnátý, fakt luxus, držím palce. Jsem velice rád, že je hodnotil i Milan Čárek samotný, který napsal, že vypadají velice dobře. Separace jedno s druhým, to mi udělal obrovskou radost, že mi je Milan Čárek pochválil. No a teď to podat na soutěži, no. Shit. Jedem.
Jedem. To je špatný. To je špatný. Jo, zítra je Karla, takže má Karlo svátek. Ano, už je to tak. Už je to tak, zítra mám svátek, bohužel to neoslavím, protože, vole, mám den před soutěží. Válka je horší, že ano? Válka je horší. Jsem si moc nadjel. Karos, kdyby byl večer stream, tak v kolik cca, ať vím, kolik mám přijít, musím ještě něco vyřídit. Danieli, vůbec nevím, fakt hele, do 12. listopadu mám přísnou dietu soutěže a já fakt nevím, jak budu fungovat, nebudu. Já jsem hodiny od hodiny úplně někde jinde, chvilku dobrý, chvilku špatný, chvilku mi je na umření, pak se jim motá hlava, že bych se sesypal, jo, prostě a... Fakt to teďka nemůžu říct, jo. Od 12. listopadu po poslední soutěži budu ready a bude to pravidelně, bude sranda. A teďka fakt nevím. Dytloku ty soutěže jsou od rána do večera. A ráno to začíná nějak v 9 a končí v 6 nebo kolik, jo. To je prostě celý den. Samozřejmě moje kategorie je nejpočetnější, je tam nejvíc soupeřů. Penalizace. Ne, tady se nebrzdí. Už aby vyšly ty Karosovy trika, hned objednávám, měj se padám. Jasný kámo, hele, taky se v něj a ono to nebude hned, ale jakmile se fakt pošéfuje kompletně nějaká ta grafika, bude nějakých návrhů, pár, tak se to pošpelí, pošéfuje a pak se máme na co těšit, OK man. Stejně mi předjede ta svině. Stejně mě ta svině předjede. Zase brzdím jak píču si, když vím, že tady nemám brzdit. Zdar CSGO znáš, vůbec nevím, co ta zkratka znamená, vůbec jsem tu hru nikdy neviděl, jako nevím, že to existuje něco takového. Hele, Davide, samozřejmě vím, o co se jedná, bohužel hraju hry pouze na konzoli. Takže Counter-Strike si bohužel nezahraje. Mík na hovno. Tak to se těším na streamy ze soutěže. Přeji zlato. Díky moc Dytloku, díky moc. Tronix, zdravím tě. No a Dytloku, nějaký livestream tam asi bude. Jo. Nějaký livestream moc by tam mohl být a uvidíme. Takže tady nebrzdit. To je, vole, Parchant.
lidí, kurva, to prostě nejde. To prostě do píči nejde. Čert teďka v nedělu tam taky bude, je to v Brně. Teďka v neděli tam čert bude. Příští víkend ještě nevím, to uvidíme. A teďka v neděli s náma čert jede. To bude výprava jak smí a teďka v neděli. Ty ryby si jdeš tak zpívat dolů, prosím tě. A nebo jako tady můžeš být, ale víš, mě to brblání. Roman Turo, zdravím tě. Urvačuji, to blbá. The Angels, Carlos s čertem, všechno v pohodě. Jo, jo, ten už je úplně dobrý. Úplně dobrý. On tam měl jako nějaký ty chmatáky, prášky, tady tyhle věci, což už myslím teďka dobírá, pokud se nepletu. A jako jo, už je v cajku. Jako na hlavu nebyl nikdy zdravý, ale jako pokud jde takhle o nějaký ty věci. Teď se nedaří, že? Teď máme nějaké období. Karos, budeš to muset zase půjčit Peťuce, asi jo, tyjo. Hej, kdyby to stříhla, kdyby to dala, abych nepochopil. Se mě předjíždí, OK. Fuck, vole. To je pojebaný auto, vole. Tady jak přidáš plyn do té zatáčky, tak to prostě nejde. Prostě to chytne smyka, seš v prdeli a pak si můžeš řídit, vole, jak chceš, třeba vrtulník a stejně to nedáš. Chtělo by to tady na tuhle trať, vole, Koenigsegga nebo něco, a ne tady toho Vergla, vole, poršáckýho, pomalýho, vole, kterýho by předjeli Trabant. A teď bez chyby a mám to. Teďka celou trať zajet bez chyby a mám to. Bohužel první chyba, už jsem v prdeli, už nepředjíždí, do piči. Začínám nervovat. V té přísné dietě hrát hry, které jsou na nervy, je fakt nebezpečné, dámy a pánové. Vůbec. Viděl jsi nové video od Hodíka? Jo, myslíš jak... On do něho David Nemec zadil, že? A Hodík mu řekl, OK, když je takový pan boxer a frajer, že zítra se má stavit, má jít na fight. Což ale jako zní rozumně, férově. David se do něj opřel. Hodík řekl, OK, tak si dáme zítra do držky. Jo, ale víte, jak to bude. Nebo víte, jak to dopadne. Ale jo, mě tady v tomhle přijde jako, že Hodík se zachoval úplně v pohodě. Ta reakce jako. Oba dva se prezentují jakože mají rádi fighty, tady tyhle věci do prdele. Jo, takže na tom nevidím nic zlýho. Ale všetci víme, kdo akorát kecá je nejlepší a když máte náhodou jiný názor, tak se v tom nevyznáte a jste amatér. Ale nechme to bejt, nechme to bejt. Teďka hrajeme Gran Turismo. Jo, tady už jsem nebyl tak daleko, že už ani nevím, co je tady za zatáčky.
až za půl roku, tak to dopadne. No klasika, klasika. Klasika, asi taky myslím, no. Za půl roku, dobře. Jo, to, ale nechme to být. To už nedám. Hele, psycho Michal od té doby, co se jako sklidnil, tak úplně v pohodě. Kšanda je fajn. Jo, jo, Peťa Kšanda je v pohodě, typek v pohodě, borec, a i když jsme tady kecali, hráli, tak jako jo, to je, ten chilluje, ten je v pohodě. Prostě už to nedám, lidi. Prostě už to nedám. Vteřina. Vteřina 20 nám prostě chybí, aby jsme to dali na zlato. Bohužel. Bude teče krev nebo co? Nebo co? Ty si jdeš barvit vlasy? No. Ne tak? Jsem koukal právě, že máš vůdce barvu. Robert Lupi, dneska to asi nedáš, ne? Roberte, kámo. Taky si myslím. Byla do mě ta holáry, že s tím asi vůbec nejde, jo. Prostě ne. Prostě nedám, já pánové. Proč je tak přede mnou, ty vole? Mrdám. Dámy a pánové, bohužel jsme to nedali, sice jsme se teda posunuli. Sice jsme se posunuli, ale chybí nám tam celkem dost. Vteřina něco. Uvidíme, jestli se nám to někdy podaří, nebo takhle podaří, uvidíme, jestli se nám to podaří zaznamenat, nebo si to třeba dneska v noci, nebo zítra, nebo někdy prostě zkusím a dám to. Každopádně, teď už na to prdím. Call of Cthulhu, kámo, na to se těším, mám rád horory. V neděli je Brno, v neděli je Brno. Jinak Elisio, zdravím tě, jsem ročník 91. Hele, dostali jsme nový auto. Lamborghini, vypadá nádherně. Takový auto mít, tak ho prodám a postavím si barák. No, poslední potvora, bohužel, bohužel. Tak dáme pánové, hele, já se teďka budu loučit, budu pošefovat pár věcí. V noci bychom asi, tyjo, další auto. V noci bychom asi mohli zahrát, nic vám neslibuji, ale uvidíme, jak to půjde, OK? Tak podíváme se, co tady máme. Jo, co to je? Nějaká ty vole trial verze auta, buginka vole nějaká. Honda, to se bude řídit hrozně, určitě to bude furt chytat smyky. Ale pěkný, pěkný. Tak dámy a pánové, takže díky moc za to, že mě sledujete, díky moc za lajkose, díky moc za sdílení. Počkej, ještě tady máme nějaký úspěch. Co dostaneme? Zkušenosti 14. level. Výtečně. Ukaž ještě vlasy, klidně. Celkem mám. Už máš tady víc? Tak to tady mám, no a tohle už zítra ráno shodíme, dámy a pánové. No. Odměna odemčená a nová trať, OK. Pesánek. Klonování ovce v roce 96, no. Tak dámy a pánové, ještě jednou teda díky,
Mějte se, uživejte pátek a možná v noci, OK? Zatím ahoj, čau.